Lidé Blackwood a víte, má to tohle videa. Teď jsem vypl Strangeku, jestli vidíte Strange. Už mám tenhle ten. Tady to musím dělat tady ten. Mám ještě dvě Strangeky. Už nějaký i diamanty a takový. A vidím lahvičku. Knížku. Potřebujeme asi film. Taky můžu uklidit. Potřebujeme jenom jeden diamond. Bo dva mají diamondy, jestli se nepletu. Diamondy, jo, tady by to mělo mít přesně na enchant. No, to přesně na enchant. Na enchanty, bo tady položíme. Takhle sem. Takhle. Výbordelně. Jo, když mám na okně, nemá být. A teď si vezmeme knížku. Jenom jednu mám, je divný takový. To já chci ty. Já potřebuju kůže. A potřebuji kůži, papír, jak se dělá papír? Mám tu straničku, mám na 8 minut. Protože jsem ji... Nemusíte strhovat, teď mám ještě nějakých 6, 5, no. Mám to 10. Zvenilo mě. Ty jo. Žádný krávy. Já mám toho, jak se jmenuje? Tedy. Divně, žádný krávy nejsou. Potentníku. Okej. Okay. Můžu do strenčku. Jo, na 2 minuty, pohoda. Okej.
Musím najít nějaký krávy a pak se vám ozvu, takže zatím čau. OK, jsem se spadnul. A tady, o, oh, kravičky. Že tu jsou kravy. Dvě. Máme krávy, takže tam jen tak prostě kráva se tu zjeví. Prostě jen tak prostě jedeš. Hej. Už nemám strýčku. Ne. Je tam ještě vzadu. Kam se myslí, že mi utečeš? Ty jeden, ty pochoutko jedna. Kolik máme masa? 13. Vidíš. My, 13, už mr. Máme 13 masíka. Která se tam takhle... Tu. Dobrý. Okej. Kníž. Knížky, papír si udělám, budeme si knížky. Tak si vezmeme tady 3-4 vydřeba. Okej. Hej. Hej. Když já se vám potom ozvu. To byla jenom reklama. Byla jenom reklama. Že já nechci nic, já chci dát Minecraft. Bookshelf, máme dvě bookshelfky jenom. Taha. To už jsem měl jako srandu. No ale udělal jsem si za to jako dřevo. No, mám jenom 9 toho. Mám lápis. Já v tom tý skni, v tý můj tajný byl, to je řekni čau. OK. Mám 37 na teda do Benny. Teda do Benny a je mi si to oenchantovat. Sharpness. Breaking. Čtyři levely ještě mám. To bych mi možná vystřelil na brko, nevím. Tak čo? Tak čo? Už nemám level. Mám jeden.
bot ir půjdou. Ne, nepůjdou. Škoda. Teprve. Třeba, že to najdem. Vidíme. Ne, slabá baterka, sakra. No, tak já bych to tady asi ukončil. Já se s váma loučím a čau.